Děkuji, dobrý večer. Děkuji. Děkuji, učivě. Děkuji, dobrý večer. Viděl jsem kuriozní věc v Americe ve Spojených státech, nějakému chlapovi na dálnici se vznítilo, auto začalo hořet, on z něj vylez a začal si dělat selfie. Jak to hoří. On je to takový symbol doby, když se nad tím zamyslíte. A teď si vemte, on se fotí, jak to hoří, mezi tím mu to teda schoří. A teď co dál, tak má selfiečko parádní, to jako jen tak někdo nemá, jak mu hoří vlastní auto. A teďko to teda dá na Instagram, na Facebook, na TikTok. Dobrý, tam pár lidí udělá like, hoří nádherně. Koukají všichni na to auto, na něj ani ne. Dostane ty lajky a tím to skončí. Jako dostane pozornost, takovou pofidérní, protože hlavně, že hořelo to auto. Ale v takové době žijeme. Musíte si na to dávat pozor, protože ten trend je takovej, že dneska, když vás porazí auto nebo tramvaj, tak spadnete a řítí se k vám kvantum lidí. A vy si říkáte, ne, tak oni lidi jsou společenský a chtějí pomoct. Nebo oni přiběhnou a fotějí si vás. A jsou schopní vám říct, mohl byste se trošku doleva, aby mu to líp ladilo, že jste bez ruky nevadí, tak si dejte podél, to bude ještě lepší. Čili za cenu toho, aby si nás někdo všimnul, dáme cokoliv. Tak vítejte v show businessu.